Čaute, vítám vás u mého dalšího videa a tohle video je z Řecka. Tak vám dám nějaký záběry, co jsme tady zažili, co jsme dělali a co se nám událo a neudálo. Tak pojďme na to. Tady jsme přiletěli už do Řecka, byli jsme se podívat v moře a byly tam zrovna nádherné vlny, takže nám to krásně vyšlo. Jsem vám natočila jednu malou ještěrku a bylo jich tam všude plno. Takhle podlítali. Čau. Kam jdeš? Do Lasky. Kam? Do Lasky. Ale kam jdeš potom? Peritia. A co to je? Nejstarší vesnice na Korfu. Jo? A jdeme blbě, takže jsme si nadešli asi 100 km navíc. No. To není pravda. Tam je moříčko. Už nemůžu. A tady nás čeká takový kupec. Tady je divizní. Mega, a já už taky nemůžu, posílám mi horko. Tak zatím čau. Tam je moříčko. Už jsme došli na lavky. No nádhera, teď budu krasavica. Napíš, už jsme došli Prý napíš. Už jsme došli na lavky a musíš jim ty lavky ukázat. Už jsme došli lavky, na... tady jsou lavky. Hele, koťátko. Malinký. To je tady dobrá, dívej tady ta. Víš, to je vyhubla. Až už všechno píšiš, jo, jsem. I nás. Jsou hezký. A ty auta všude takhle. Dobrý. A tady máme krásný výhled na moříčko. Warning kamera. Co tady je více nějaká? Moříčko. A ty si tam doufám, že už tam na chvilku budeme. Prý jsme měli tam a my jsme si to celé takhle obešli. Jsme už 60 km a měli jsme tam být za 7,3. Tak super, no. Tam ramenečci jak makají. Je, jak to nese, to je hustý. Čaute, zdravím vás z mojí terásky. Dneska jsme byli na Bíšlapu, chtěli jsme jít do nějaké staré vesničky, špatně jsme odbočili a obešli jsme 20 km. Bylo to ale docela fajn, protože tam byly hezký místa, kde byl krásný výhled, bylo vidět na moře a byla tam i hezká příroda, takže to bylo fajn. Akorát nás mrzí, že jsme nakonec nedošli do té vesničky a že jsme ušli prostě jako jenom tak, teda zbytečně 20. A nebylo to zbytečný, protože jsme aspoň hejbili téma s znělýma zadkama. A přišli jsme teda do apartmánu, vyšli jsme asi kolem 8, přišli jsme nějak kolem 2, bych řekla. A šli jsme, osprchovali jsme se a šli jsme okamžitě spát, teda aspoň já. A
zbudili jsme se asi, já jsem se zbudila brutální zimnicou. A teď je mi už dobře. Víme, že jsem si dala normálně i kafe, aby mě to zprožilo. Teď tam peču nějaký bramburky. Mamka šla k moři se pohoupat ve vlnách. A já teď tady odpočívám a čekám, až se mi udělají brambory a půjdu tam asi se večer podívat k moři. A spálila jsem si nohy, nebo spíš já, když jdu někde k moři, tak mám takovou alergii na sluníčko, že když jsem poprvé na takovém slunci, tak mám alergii, takže mám takový červený, tak jsem si je namazala a zítra už to bude snad celý kamel moc do moře. Jo, a než jsem se měla, tak jsem měla, já si myslím, že jsem měla anginu. A měla jsem úplně bílý mandle, tak jsem kloktala sůl, každý den prostě jsem kloktala sůl, abych se z toho vylízala. A myslím si, že i tady to klima a to prostředí a to moře mě z toho dostalo. Ale nechtěla jsem totiž jíst žádný antibiotika. A věřila jsem tělu, že to samo zvládne. A ani se mu nepomáhala žádnýma práškama jako na bolest nebo na snížení teploty. Nechala jsem tělo vlastně se s tím vypořádat samo, jenom jsem mu pomohla tím kloktáním. A teď je mi už dobře. Teď je mi dobře. A je to fajný, ještě nás čekají, co je úterý, ještě 2 dny a v pátek letíme domů. A letěli jsme v neděli. V neděli jsme přiletěli a v pátek letíme domů. No a chtěla bych vám říct, že vlastně letím poprvé bez dětí. Že jsem se odhodlala letět jako bez dětí. Že sice se to ve mně jako pralo, že přece nemůžu jít bez dětí. Sama. Jakože k moři, že děti budou chtět taky, ale děti pojedou taky k moři, asi, ale ne se mnou, takže jsem se odhodlala jet taky k moři, protože oni byli už loni, já jsem byla doma, tak jsem si říkala, že pojedu taky. Ale dala jsem se na to první místo prostě. Já mám všude ty pupínky, a i tam, kde to slunko nesvítilo, to není normální. Fakt zblázním. Vždycky, když jdu k moři prostě, tak mám vyrážku. Katastrofa, jako katastrofa. No, takže jsem, to bylo tak totiž. Mamka mě říkala, že si koupila ubytování v Řecku. Jestli nechci letět s ňou. Tak jako první, šmarja, takový mě probliklo, že samozřejmě. Asi můžu, jestli se to hodí, nehodí, že? Zase jsem samozřejmě přemýšlela nad ostatníma. Tak jsem pak říkala, že to teda zkusím nějak vymyslet v té práci, tak v práci mi volno dali, takže jsem si zaplatila letenku a teď co tady. Takže je to masakr, no, jak najednou jste prostě někde jinde, oni o tom nevíte a jste tam. Takže si tady teď užívám a vegetím v Řecku a je to zážitek. Takže jo, takže se mějte hezky a čauky. Tak právě jsem tady uchutila nějaký bramburky, tak si jdu dát a jdu papkať. Ňam, ňam. Tak jsem si udělala bramburky, k tomu mám olivy a rajčátka. A tady srandovní ten brus, v létě, takový podzimní. Ňamy, ňamy. Tak dobrou chuť. Teďka do obchodu a pak se půjdu podívat k moříčku a půjdu si zaplavat.
teda ten strom pěkný, ne? Dneska půjde modrý, nevím zase. Tak už se blížím k moříčku. Tak jsem stala dřív, začala jsem si k moříčku. Si těším do vody. Dneska je nádherně. Koupila jsem takový chleba, pak mám to ukážu. Řecký chleba a potom si ho dám doma pěkně. Co je tohle za strom hezký? Už se blížím. Tak jsem tu, tady jsem se rozjela deku. Tohle jsem si koupila. Řecký chlebík a měla jsem na sladky, takže jsem si koupila tady ty blbínky a džusík, protože mi nemají styl a vodu nechci teď koupit, takže mám džusík a jdu na to, čau. Takže tady je málo lidí. Děcka tolik slunka, že tak jsou spá. Tolik slunka naraz, je strašně náročný. U nás bylo furt tak hnusně. Celou dobu a teď taková pecka na slunku. A u vás je taky sluníčko, že? A je horko. Bude jeden dospálený. Hele, koho tady mám? Ve dveřích. Ty jdeš za mnou? Meltár. Ty jsi přišla se mnou. Necháš se pohladit, asi těžko, že? Patem. Extra. Právě jsem si koupila 6 nektarinek za 5 euro. To bych si v životě nekoupila, ale jsou dobrý. U nás bych si v životě nekoupila. Za 5 euro, 6 nektarinek. To přijde takový auto, kde to je... Já nevím, jestli to tam jít vidět. A začnou hlásit fresh fruit, nektarín, melon, donuts a tak dále. Tak jsem si to šla koupit, no. A jsou dobrý. Dětské. Prosím vás, když pojedete k moři, prosím vás, dodržujte pitný režim. Nebo skončíte jak my dvě tady. Posteli zimnice, jsem vyřízený úplně. Večer jsme se šli podívat na západ slunce a k tomu není potřeba komentáře. Děcka, tak už nám to končí. Jsme oblečení a pojďme na autobus. Takhle to tady vypadalo, ubytováníčko. Ježiš, já bych si chtěla tak teleportovat domů. Ale na letadlo se těším, ale netěším se na to čekání, to mě nebaví. A ještě docela chládek, tak je to dobré. Ještě bych šla k moříčku. Nedá se nic dělat. Tak čau. Čekáme na zastávce. 10 hodin mám jít autobus. A já mám hlavou nožku. Šmatlu jak šmatloň. Co mi tam bolí? 14:40, ne? 12:20. 7:00. No ty v 12:20, kdybychom jeli, tak bychom to měli taky dát. To je bomba, co bych. Aha, to vypadalo, že? To je velký letadlo. Ale vypadalo to fakt, jak to mělo být. Však jasně, že přistávám. Na letiště. Tak a to už je všechno, jenom vám tady přidám ještě pár fotek, pár závěrů. Tak se mějte hezky a ahoj!